Jsi průhledný jak papír. Pořád rypeš. Já rypu do lidí. Cokoliv děláš ty, stavíš si tady stany a děláš cokoliv. A co děláš ty? Cokoliv, prosím tě, já dělám aspoň něco smysluplnýho, ale co děláš ty? No, řekni. No. Ale já chápu, že Když dokážeš pochopit, že se nechci o tom bavit, vypadni, prosím tě. Můžeš to pochopit, běž pryč. tak mě neobvinuj z něčeho, co není pravda, Vlado. Já jsem přišel do reality show. Vyhrát 11 milionů. A když budou chtít, tak tady budu tancovat nahý. A je mi to úplně jedno. Jo, to jsem říkal tolikrát, že to neudělal. Jako Vlado, ale ty jsi vyšší, chápeš ten princip. Tak právě proto, že já jsem vyšší. Zapni mozkový závity a uvažuj. Když jsem mě takhle hnedka začala vypíječi, tak já jsem ti něco začala říkat. Tady to máš zpátky a běž pryč. Máš to, běž pryč. Běž pryč. Co ty máš za vlastnost, vstaneš ráno? Hele, dívej se, co mě udělal, prostě takhle na začátku. Ale nechci, ale teďka zase začal, podívej se s tímhle Ty fakt na to Vladko nedáváš. Měli to nemotorní, protože chodíš a ty jsi velký. Ne. Celá upřímně. Ne, Protože ale teďka si chceš udělat očko, ale Petra. Jestli chceš na novou váku, tak si posledně přečti svoji knihu, co jsi napsal. Tolik gramatických chyb, to nemá nikdo. Nenadávej nikomu do mluva. Nehledej. Neurážej, Vlado nikoho. On ti nic neudělal. Nechci udělat očko, to nedělej, teď to nedělej. Děláš to. Neurážej, Nedělej to. ale prosím tě, nech toho. Neurážej váku. Já plecám toho. Ale ne, takhle ne. Nebude to nikdo na Dostane se ní. No, tak si nech sednout. A proč bych si měli sednout? Protože se tady bavíme my dva. Ticho, co udělala Wendy v tom? Hej! Rostio! Ty jsi mi říkal, že si po mně vůbec nehodil Michale Šahu. Co udělala Wendy v tom záběru? Takhle se skrčila a dostala to. Tak kam se mířil? Ale ona mi říkala, že to dostala na hlavu. To tady se do neštěstí. A já mám to je hodně šance. Vyvážím ho za zájemem. Ty vole, ještě jsem udělala ty vlasy, to je to, že mě, ježišmarja, To je přesně to je to, že mě pořádně neznáš. Nemůžu dát člověka, který ho mám rád, dát, protože chce jít domů přece. Když mu bude líp doma. Když mu bude líp Tak doma. proč jsem lezla? Když něčím někdo nesouhlasí, vždycky někoho... Tak kam jdeš, když máme schůzi? Ale já ti na každou schůzi kašlu, já to nemůžu poslouchat. Ale prostě se mnou mluvit nebudeš. Ti říkám, nebudeš. Já jsem lidská bytost a já ti taky prostě neříkám, nebudeš se mnou mluvit prostě. A basta. Mě si urazil tím, že jsi odešel. A já se bavím s Jindřichem, teď se s tebou nebavím, prosím tě. Jindřichu, co říkal? Až to napíšeme, se ozveme. Klidně ne, já prostě nikdy klidnej nejsem a nikdy nebudu, proto možná jsem tady furt. Učí zůstanou.